Rusnovy Škýle, jsem manažer a head coach tohoto týmu. Jmenuji se Petr Marek a jsem coach na třetí metě. Ahoj, jsem Aleš Pavel a jsem trenérem obrany. Jmenuji se Daniela Viktorínová a moje funkce je nahrazovací coach. Jmenuji se Zuzana Gemplová a u týmu plním funkci technická vedoucí. Jsem Jiříčko a dělám fyzio u týmu. Moje role je spíš mentora, to znamená pomáhat mladým coachům, aby se v podstatě dostali na vyšší úroveň a aby mohli projít a posunout se ve své kariéře coachů dál. Starám se o útok, dávám signály pálkařkám, mám na starosti line-up a prostě celý útok. Je to o domluvě, o vzájemné domluvě, sladíme dohromady nějakým způsobem nadhoz, sladíme obranu. Útok a samozřejmě tady Aleš Chvíle, který to head coach má to hlavní slovo na závěr, takže ten potom rozhodne, když je nějaká neschoda nebo tak. Tak mám na starosti obranu, postavení hráčů, různé situace, víceméně, ale co se týká sestavy, tak to se radíme všichni v realizačním týmu. To je vždycky jakoby v rámci komunikace a různých argumentů, vždycky to dává dohromady, vždycky společně. Mě připravit nadhazovačky do zápasu, starat se o to, co mají házet, případně jim poradit, jak by se to dalo vylepšit a hlavně potom během zápasu se vlastně věnovat tomu, co se děje v poli a nadhazovačkám zvlášť. Vlastně koučuju signály z lavičky a vymýšlím to. Starám se o to, aby hráčky měly co největší komfort. A znamená to od praní prádla, aby byly vždycky dresy připravené a všechno ostatní, ale hlavně svačinky, aby byly ukojeny jejich potřeby v jídle. Ani ne, většinou všechny mají rádi melon.